Zdravím všechny do dalšího tutoriálu na After Effects a dneska bych vám představil efekty Color Control a Checkbox Control a představil vám na příkladech, k čemu byste je mohli používat. V obou případech se jedná o efekty, které se pojí v After Effects s Expressions, to znamená s nějakým skriptováním, s příkazama. A když se naučíte používat, tak si zase o něco zrychlíte jakousi workflow při práci v tomto programu. Princip efektu Color Control spočívá v tom, že můžete skrze jednu vrstvu ovlivňovat celý color management daný kompozice nebo případně celého projektu. Což se hodí v případě, že například budete muset přebarvit kompletně třeba všechny vrstvy v té kompozici. A nebude jich málo, budete tam mít třeba 300 vrstev a přebarovat všechny vrstvy po jedné nebo kopírováním nějakých efektů samozřejmě zabere spousty minut nebo desítky minut času, než byste to v takovým třeba obsáhlým projektu udělali. A místo toho, aby se teda tohleto se s tím jako kdyby piplali, tak to můžete vlastně udělat během pár desítek vteřin právě pomocí toho kontroleru barev. Takže si ukážeme, jak na tom. Já tady mám připravenou jako kdyby čistou kompozici bez právě toho kontroleru. Pro tenhle kontroler si musíme vytvořit nějakou vrstvu, takže ideálně to bude adjustment layer, protože to je teď jako kdyby prázdná vrstva, ve které nic není, je průhledná, nic nám teď jako kdyby nedělá s tím obrazem. Můžeme si to rovnou pojmenovat jako color CTRL control. A ideálně ještě, aby jsme měli úplně klid, tak přes pravý můžeme dát guide layer, což znamená, že je to vlastně vrstva, která se nerendruje, nebo která nebude vidět ve výsledným renderu, pokud budeme exportovat. Tak, a my si semka vložíme efekt Expression Controls a Color Control. Tak a zároveň, pokud my chceme na tenhle Color Control něco navázat, tak musíme použít například efekt Fill, aby jsme přebarvili nebo obarvili nějakou tu vrstvu. Takže vezmeme si prvně ten text a nadáme efekt Generate Fill. O tu barvu se teďka vůbec nestaráme, protože tu budeme ovlivňovat až přes ten kontroler. Tak, takže teďka si zobrazíme přes Ečko ten fill, rozklikneme, najdeme nahoru na tuhle vrstvu, zamčeme tohleto okno, tudíž bude pořád jakoby zobrazený, i když kliknu na jiné vrstvy. A teďka přes levý alt vytvořím expression u color, nikam neklikám, vezmu tady za tohle táhlo, jako kdyby, nebo za toho šneka a nalinkuju to tady na ten color. Kliknu vedle a v tuto chvíli já už ovlivňuji barvu tady tohoto textu touhletou vrstvou, takže můžu klidně odenčít a změnit barvu třeba na zelenou. Jo? A já teďka nemusím opakovat tenhle ten postup u všech ostatních textů, protože můžu zobrazit ten fill, překopírovat ho přes CTRL-C a nakopírovat ho do ostatních textů CTRL-ové. A mně se to nakopíruje i s těma expressionama. To znamená, že když teďka půjdu do toho kontroleru a budu chtít změnit barvu u všech těch textů, tak jenom kliknu a vyberu jinačí barvu a barvím jedním tahem všechny texty teďka. Jo, takže tohle to je jedna věc, navíc si to můžete pojmenovat, takže přes Enter to například pojmenujeme jako texty a můžeme jít na další setup, takže si tady zase musíme vytvořit další efekt, takže Expression Controls a znovu ne Layer Control, to je něco jiného. Color Control a například tohleto budou tečky. Tak a ten samý postup na tečku musíme vložit efekt Generate Fill. Tak tady tohle si zase zamčeme. To okno s efektama, vrátíme se na první tečku. Tady si najdeme, rozklikneme Fill. Přes Alt vytvoříme Expression. Můžeme rovnou změnit třeba na řekněme bílou barvu a tento fill překopírujeme na ostatní tečky, takže označíte CTRL-C, CTRL-V
a je to v tuto chvíli na ostatních tečkách a zase teďka jedním tahem přebarvuju všechny tečky. Jo, a ten samý postup byste udělali třeba s těma linkama a můžete si samozřejmě udělat i jednoduchý expression i na to pozadí. Jo, takže vlastně budete mít celkem čtyři kontrolery, texty, tečky, linky a pozadí a potom to pomocí téhleté vrstvy všechno přebarvujete. Je dobrý to mít ještě na první pozici jako vrstvu, jako kdyby na jedničce, protože když těch vrstev tady budete mít víc a budete se chtít rychle vrátit tady k tomuhle systému přebarvování, tak stačí zmáčknout jedničku a vás to vždycky hodí v té kompozici na první vrstvu, takže víte, že prostě na jednič, když zmáčknete jedničku na numerický klávesnici, tak vás to vlastně hodí na ten color control a jste tam a okamžitě vlastně se schopní měnit barvy. Jo? Takže tohle je color control a teďka se podíváme na checkbox. Checkbox control vás asi tolik nezachrání jako třeba ten color control, ale pořád je to velice užitečná věc, kterou můžete používat ve svých kompozicích. Jedná se úplně jednoduše, zkrátka řečeno, o vypínání vrstev nebo jedné vrstvy případně. K čemu je to dobrý? Například budete chtít vidět tu kompozici bez třeba barevných korekcí. Tak normálně byste museli hledat, označovat, vypínat. Jo? Dělat tady tyhle operace. V případě, že tady mám teďka 8 vrstev, tak vůbec takovou věc třeba neřeším a nějak bych to tady nenastavoval. Ale v případě, že těch vrstev je tady opravdu hodně a třeba ty barevné korekce nejsou jenom o dvou vrstvách, ale třeba o 10, tak už je to samozřejmě trošku otravný a zase časově je to úplně jinačí, než když to budete dělat přes jednu vrstvu, protože teďka to mám tady nalinkovaný všechno a můžu vypínat z té kompozice ty barevné korekce, můžu z ní vypnout třeba vignetu, můžu z ní vypnout lens flare, můžu z ní vypnout tady tenhle ten crop a dostal jsem se de facto na úplně čistý originál s tím, že vůbec nešahám tady do těchto tlačítek. Jo? Zase to ovládám přes jedinou vrstvu. Jo? Takže k tomuhle je vlastně ten checkbox. A teďka se podíváme teda, jak si to zase nastavit. Opět si musíme vytvořit adjustment layer. Nazveme to jako layer. Nebo layers. Aby to bylo korektní. Jako layers control. Tak, tady zase použijeme FX kategorie Expression Controls a tentokrát to bude Checkbox Control. Tady se to vlastně linkuje, předtím jsme to linkovali přes Fill Effect, teďka to budeme linkovat přes průhlednost, protože vlastně jak jinak chcete vypnout vrstvu, než půjčíme tím tlačítkem nebo tím, že dáte průhlednost na nulu. Takže my například tenhle ten checkbox nazveme jako OF, jako Optical Flares. Tudíž tenhle ten checkbox bude sloužit proto, abych z toho styl té kompozice vypnul tady tu lens flare, která aktuálně je tady takhle přidaná. Tak a co já musím udělat je, že zmáčknu T, abych zobrazil průhlednost. Tady se ještě vrátím zase do toho kontroloru, zase zamču. Teďka Alt-click a navážu tady tuhle tu průhlednost na tento checkbox. Teďka se mně ale nic nestane, musím tady přepsat nebo dopsat pár věcí. Na začátek vložíme if a závorku, půjdeme na konec a tady vložíme dvakrát rovná se jedna, uzavřeme to závorkou. Mezera 100, else 0 a teďka musíme použít středník, takže se přepneme, já se přepnu do anglický, použiju středník, tak zpátky do český, kliknu vedle a v tuto chvíli já mám ten expression hotový. A teďka, když zapnu ten checkbox, tak tu flare mám zpátky a už ji vypínám tady přes ten kontroler. Tady tohleto číslo vlastně znamená aktuální hodnotu té průhlednosti. Na to si dávejte pozor, protože pokud byste měli tady nějakou vrstvu, jako například mám u těchto korekcí, které nemají 100% průhlednost, tak musíte tuhletu hodnotu tady taky zohlednit, což si ukážeme za chviličku.
Takže uděláme to samý, tentokrát navážeme barevné korekce. Takže řekněme, já do toho zahrnu tyhle ty tři vrstvy, což je tady nějaká vrstva Lux plugin, křivky a vinitace. Obecně to spadá prostě do nějakého gradingu. Takže zase přidáme, můžeme odemčít, přidáme sem, zlepšíme vrstvu, přidáme sem zase další expression control, checkbox, označím to jako CC, jako color correction, a tentokrát označíme tady CC Lux vrstvu, zase průhlednost. Je dobrý si třeba tenhle ten konec kopírovat, aby se to nemuseli psát znovu, takže si to dáte třeba do textáku, překopírujete CTRL-C a pak to máte jako kdyby nachystaný. Takže teďka zase přes Alt na hodinky navázat nenavážem, protože to nemám zamčený. Zase zamčím všechno. Tak, teďka to můžeme udělat. Jo, vy klidně to if můžete napsat ještě předtím, než to nalinkujete, ono těch způsobů jako vypsání toho kódu je víc, takže tady to použijem a teďka použiju to CTRL-V, protože to mám nakopčený z toho textáku a už mi to funguje. Tady jsem měl, myslím, že tu hodnotu jinačí, jestli se nepletu, můžu si úplně jednoduše přesvědčit, když vypnu ten expression, tak vidím, že tady mám 70%, takže místo stovky tentokrát napíšu 70. A zohlední se mi teďka i tady tahleta hodnota. Můžu si to zkontrolovat vlastně i takhle. Tak a teďka zase tímhletím checkboxem zapínám tady tuhletu korekci. A jelikož já budu používat stejný checkbox i na tyhle ty dvě vrstvy, tak to zase můžu překopírovat. Takže můžu jít sem, kde vlastně jenom dá se říct o název, jako kdyby toho název v tom expressionu. Takže přes téčko rozbalím a celý tohleto skopíruju i na ostatní. Takže zase musím přes téčko semka, ale už nebudu linkovat. Rovnou dám CTRL-V a jenom vím, že tam tady mám 50, takže připíšu 50 a mám to nalinkovaný. Tady je průhlednost 50, takže zase to samé. Přes Alt vložíme, připíšeme na 50. A teďka tímhletím kontrolorem vypínám tyhle ty zelené tři vrstvy. Jo, takže vypnu a mám pryč křivky, mám pryč lux, mám pryč vinětaci. Jo, takže vlastně takhle to funguje. Je to dobrý teda používat rozhodně v případech, kdy ta průhlednost není animovaná. Tam pak jako kdyby nastávají problémy, komplikace, a muselo by se to řešit asi úplně nějak jinak. Nicméně jde to samozřejmě trošku jako kdyby obejít, protože vy můžete tu průhlednost animovat například pomocí efektu Distort Transform, o kterým mám i tutoriál, který vlastně zahrnuje taky průhlednost, takže vy můžete animovat průhlednost přes tenhle ten efekt a expression nalinkovat přes tu klasickou průhlednost, kterou máte v rámci té vrstvy. Takže tohle byly efekty Color Control a Checkbox Control. Doufám, že jste to ode mě pochopili a že to budete třeba i ve svých projektech používat. To je ode mě pro dnešek všechno a někdy u dalšího tutoriálu. Čau.